Tak dobrý večer všem. Dobrý večer všem, kteří jste připojeni a dobrý večer také všem, kteří budou koukat ze záznamu nebo na záznam. Vždycky říkám, že dělám zahřívací kolečko, než se připojí další, protože se ještě 5 minut většinou připojují. Takže možná bych upozornil na svůj telefon, svůj mail, abyste si ofotili nebo opsali. Představovat se nemusím, jsem Milan Trčka, regionální kurátor pro Českou republiku. Ostatní máte na obrazovce. Takže jak jsem říkal, zkuste si to ofotit. Já mezi tím řeknu, co nás čeká tenhle měsíc v České republice. My jsme dneska dokončili plán na srpen. Víte, že takzvaná okurková sezóna, dovolenková sezóna nám moc ty sály neplní. Myslím ty prezentační sály. Takže začínáme webinářem 5.8. v 8 hodin večer, to znamená ve 20 hodin. Ruda Weigl ho vede jako lektor. Potom 10.8. mám webinář já, to je zase pondělí. V Praze veřejná přednáška, to mám já, je to v Impact Hubu Drtinova 557 od 18 hodin. Následuje webinář Jany Trčkové, manželky, začátek 8 hodin, ve 20 hodin, je to 17.8. Následuje další webinář Rudolfa Weigla 19.8. od 20 hodin. Pak je v Brně prezentace, to je 20. od 17 hodin. Webinář 24.8. to mám já od 8 hodin v pondělí. V Trutnově 25.8. veřejná prezentace od 17 hodin. Je tam změna adresy, pozor. V Olomouci má Míra Kuchválek 26.8. v hotelu Flora od 18 hodin a já mám 27.8. v Černigově, v Hradci Králové, hotel Černigov, jak jsem říkal. Takže to jsou naše akce na srpen, tak jak jsme to dneska dali dohromady. Není jich tolik, jako jsme zvyklí, je jich jenom 10, příští jsme zvyklí prostě nějakých 15-16 akcí, ale jak jsem říkal, okurková sezona prostě je neúprosná, co se týče veřejných prezentací. Takže to je asi všechno. Vidím, že se přihlásili další, takže vás vítám. Vítám všechny. Ano. Já bych dneska se pustil do druhého dílu takového malého seriálu, který jsem začal minulý webinář. Já pak pošlu oba webináře a pošlu i text, z kterého jsem vycházel. A je to seriálek o financování technologie Skyway, tak jak to pan Junický historicky, řekněme, zažil nebo prožil nebo inicioval. Víte z toho prvního dílu, kde se na to díval, anebo kdo to trošku znáte, že to nebylo jednoduché, že v tom prvním díle mu šlo doslova o život, že mu vyhrožovali utopením, že musel odcestovat, musel sepsat závěť, tak aby ochránil rodinu, to znamená závěť, kde své duševní vlastnictví odkazuje státu. A to hnedka dal samozřejmě na vědomí, jakmile se to potvrdilo, že to je přijato, tomu zachránilo život a v podstatě i manželce a rodině. Takže to byl první díl, jak jsem říkal, můžete se na něj podívat ze záznamu a zkusíme se dneska ponořit do toho druhého dílu, dokončit to, pak bychom si řekli něco, nějaké novinky a řekli bychom si,
něco o současné situaci ve Skyway, nebo respektive ve strojné technologii, nebo v skupinách společnosti Skyway. Takže, pan Junický, jak ho ještě neznáme, my jsme minulý díl končili tím, že po těžkých časech, které zažíval pan Junický, s nedostatkem financování, které se opět projevilo, když přestal financovat pan Lebeď, generál Lebeď, víceméně proto, že se stal obětí letecké nehody. Tam bylo jenom z jeho strany, vlastně těch všech investorů ostatních, tak jenom z jeho strany bylo nějakou dobu pravidelné financování. Omlouvám se, ještě tam bylo financování ze strany OSN. Takže pojďme dál. Naděžda, manželka pana Mického, prodala hotely na Krymu a investovala do technologie Skyway více než $1 000 000. To máte tady, kdybyste to chtěli přečíst nebo ofotit. Takže v podstatě několik let, 3 až 4 roky, pan Mický žil, nebo respektive tu svoji technologii vyvíjel pomocí investice své manželky. No, pojďme dál. Samozřejmě, že to financování nebylo dostatečné, i když z toho žil poměrně dlouhé roky, nebo 3 až 4 roky, ale jak jsem říkal, nebylo dostatečné. Takže ta technologie nešla tak rychle dopředu, tak jak si přál, a on stále hledal strategické partnery. Nakonec se domluvil s panem Alexandrem Lebeděvem. Je to trošku shoda jmen, ne Lebeď, ale Lebeděv, který v podstatě vstoupil do financování, když pan Unický domluvil se starostou města Chabarovsk nefinancování, ale adresní projekt, který se tam měl budovat ve městě Chabarovsk, na který měl přispět OSN částkou $5 000 000 a stejně tak v té době přislíbil přispět pan Alexandr Lebeď. No a co se dělo dál? Takže administrativa pana Alexandra Lebeděva, tomu projektu nepřála. Domluvili se s někým z dopravní univerzity, z Moskevské dopravní univerzity. Já opakuju s někým, protože jak potom i uslyšíte, jak potom vyšlo najevo, tak to bylo opravdu s někým, nebyli to profesoři, kteří se pod to podepsali. Bylo to víceméně, řekněme, nečestná hra, a na základě té nečestné hry vznikl slavný závěr Moskevské dopravní univerzity, že strmý systém je americká horská dráha, kde cestující budou létat uvnitř unibusu a být se hlavou o strop a tak dále a tak dále. Takže vysoce, vysoce neprofesionální zpráva, kde byly i hrubé chyby a základní nedostatky z oboru, z dopravního oboru, ze znalosti dopravního oboru. Takže na první pohled to prostě nepsali profesoři, kteří se pod to podepsali. Byl to víceméně dokument, který, řekněme, nebyl seriózní. Takže na základě toho pan Junický přišel o projekt k Chabarovsku, přišel o financování pana Lebeděva a přišel o financování ze strany OSN. To je epizoda kolem Chabarovska a kolem dopravní univerzity
Moskevské dopravní univerzity, do Moskevské státní dopravní univerzity. Pan Junický dál hledal strategického partnera, přičemž financování manželky samozřejmě pokračovalo, ale jak jsem říkal, nedostatečně, a přišel ruský podnikatel, který se jmenoval Sergej Jurjevič Polonský. Byl to developer v době před finanční krizi v roce 2008, patřil k nejbohatším lidem v Rusku. A on se zavázal investovat kolem 50 milionů dolarů. To bylo velmi, velmi vstřícné gesto. No ale bohužel psal se rok 2008, v roce 2009 už pan Polonský v podstatě díky finanční krizi, hypoteční krizi, přišel o svůj, z velké části o svůj majetek. Začalo se jeho podnikání hroutit a jeho, řekněme, člověk, kterému dal na starosti styk s panem Junickým, se jmenoval Viktor Uzlov, to byl člověk z administrativy pana Polenského, a pan Viktor Uzlov v podstatě převzal tu roli, snažil se vypadat jako investor, snažil se zaujmout pana Junického tím, že bude investovat, což se samozřejmě nestalo. Byl to člověk, který patřil k největším podvodníkům, které pan Junický potkal. Jak vidíte, padělal podpisy, falšoval razítka. Stalo se to, že vytlačil pana Anatolie Junického ze všech společností, které předtím vlastnil. Mezitím se přemístili do Austrálie. Jedna ze společností, kde v podstatě se měly realizovat některé projekty. No a tam v podstatě se stalo to, že pan Viktor Uzlov ho připravil o veškeré jmění. Bylo to něco jako převrat, protože v Austrálii, kde investovali investoři, tak tam pan Uzlov zadržoval peníze, které měli do Minsku, do vývoje, kde seděli inženýři a vyvíjeli. Tam zase pomocí pana Igora Dubatovky přesvědčil spolu s panem Igorem Dubatovkou, přesvědčoval minské inženýry, že pan Junický nemá peníze a že nedostanou výplatu, aby se přidali k němu. Podobně jak jsem to vyprávěl v prvním díle, kdy mu odvedli řekněme, falešní investoři, mu odvedli inženýry a v podstatě se strojili svoji vlastní trať s vozidly, která skončila tím debaklem, jak jsme o tom mluvili. Takže stejný scénář, ale přidalo se k tomu zpronevěra, kdy vybavené prostory, vybavené kanceláře v Austrálii v podstatě vzali za své. K financování teda, jak jsem říkal, nedošlo. Naopak pan Uzlov rozprodal veškerý majetek, včetně zařízení kanceláří, a v podstatě začal klamat i investory, kteří investovali do technologie Skyway. A já tady to, tuhle pasáž nemám moc rád. Chtěl bych to zkrátit, protože od pana Uzlova se pan Junický dočkal prostě
neseriózního jednání, mírně, opravdu mírně řečeno, natolik, že tohle to prostě rozdechá málo kdo. Takže to byla epizoda s panem Uzlovem v Austrálii. Jak víte, pan Junický celkem 7x byl na dně a 7x se zvedal a tohle bylo jedno dno, na které si sáhl v Austrálii. No, já teď jenom shrnu jeho investory. Pan Alexandr Kapitonov si v současné době odpikává trest ve vězení. Pan Polonský v podstatě na útěku. V roce 2015 byl zatčen a vydán do své vlasti. Pan Terechin už dávno nevlastní biznis, který vlastnil, přestane investovat do inovativních startupů, ale byl to jeden z investorů, který opravdu investoval, i když ne to, co slíbil, ale investoval 1,5 milionu dolarů. No a pan Uzlov, o tom jsme dneska mluvili. V podstatě pokračuje v lákání investorů do nových projektů, do různých technologií. Doposud žádný hmatatelný úspěch nezaznamenal. Dokonce prodává nějaké čínské lucerničky nebo se snaží financovat, které pracují na baterky ukryté uvnitř monolitického pouzdra, které představuje jako něco jako perpetuum mobile, to znamená, že svítí sami bez baterií. Prostě podvodník, jak má být, a v současné době je nucený schovávat se před investory někde na chatě poblíž pod moskovské oblasti nebo někde tam. Takže v podstatě neznámo kde. Takže to byla ta pasáž o investorech, to byla ta pasáž o tom, jak pan Junický hledá financování svého vývoje, hledá financování svých, aby měl na výplaty svých spolupracovníků a tak dále. Tady bych chtěl ještě se zastavit u skutečnosti, kdy Moskevská dopravní univerzita opravila své mínění o strunné technologii, kdy navštívil pan Vladimír Fridkin, navštívil ekotechnopark v Marina Gorce. Tady máte jeho vyjádření, prostě samé klady, můžete z toho fotit, přečíst, nebo až to pošlu v tom textu, tak se na to podívat. Je to významný vědec z Moskevské univerzity, který se opravdu seznámil s technologií Skyway, snažil se obhájit tu zprávu, která vznikla předtím jako důsledek toho chabarovského projektu. Snažil se to obhájit tak, že předtím Moskevská univerzita neměla dostatečné informace, ale to samozřejmě si o tom můžeme myslet, co chceme. Každý, co chce, v každém případě to nebyla seriózní zpráva. Takže Moskevská univerzita svoji zprávu napravila. Tady vidíte v prosinci 2018, kdy podepsal pan Junický s děkanem Moskevské univerzity smlouvu a dohodu, kdy, jak vidíte, bylo to v Unibuse, to znamená v dopravním modulu Skyway, kde tu smlouvu podepisovali. A následně následoval projev, můžeme říct slavný projev pana Vinického na půdě Moskevské univerzity, kde ho poslouchala celá univerzita, včetně děkanátu a včetně
všech profesorů a studentů. Takže tady už se ta špatná karta začíná obracet. Pan Unický se rozhodl, že bude tvořit dál, že založí další společnost se základním kapitálem, která má v základu duševní vlastnictví a má reálnou cenu. A to je už situace, kterou známe, kdy v podstatě dochází financování přes crowdfunding. To znamená lidové investování, a kdy každý z nás, každý investor nakupuje prostřednictvím svých investic určitou část majetku společnosti Skyway, ale i nejenom majetku, ale i duševního vlastnictví strojních technologií. Takže to je velmi, velmi, velmi významná událost. Tady vidíte, tady jak jsem to podtrhl, když skupina společností vstoupí na trh se strojními technologiemi, půjde zisk, půjdou dividendy, které se rozepíšou úměrně ke vkladu každého z investorů a jeho podílu. Takže on v podstatě do roku 2014, pan Unický, já bych řekl, 80% svých aktivit věnoval tomu, že hledal financování a řekněme, drtili ho následky, které tím vznikaly. Ty nepříznivé okolnosti a ty podvody a zpronevěry a tak dále. Já to teď nechci opakovat, bylo to velmi zajímavé. To gro je v tom prvním díle, tam je to všechno, jsem se snažil vám předat po jednotlivých investorech, co se událo v souvislosti s financováním těch jednotlivých investorů. A já si myslím, že já jsem tomu věnoval minule dost času, skoro celou hodinu. Myslím si, že bychom to měli vědět, nebo aspoň ti vy, co jste aktivní, protože to celé je velmi jasná zpráva o tom, jak to pan Anatolij Junický myslí. To celé je velmi, nám velmi významně přibližuje jeho charakter a jeho zapálení do vývoje technologie. Já ještě se tady zkusím překlikat. Pardon. Já jsem tady měl. Ne, tak to bude dál, to se omlouvám. To bude v dalším slajdu. Takže pan Unický celou svou 50-letou práci rozdělil mezi investory úměrně k jejich investicím. Jak víte, jak jsem už předeslal, v podstatě jde o to, že jako poděkování za to, že jsme mu my pomohli a pomáháme dál financovat, já se ještě k tomuhle potom vrátím, tak jako poděkování nás čeká prostě podíl na všech ziscích, podíl na dividendách, podíl na ziscích společnosti Skyway, tak jak to máme v investičním memorandu. Tady bych chtěl upozornit na to, že ještě jednou, jako vždycky, nechci zapomenout, tak jako nezapomíná pan Unický, poděkovat za to, že financujeme tu technologii, jeho technologii, nebo respektive naši technologii, protože on samozřejmě takové velké peníze prostě nevlastní, tak aby to mohl financovat. Takže jenom díky nám, díky investorům z celého světa, z více než 200 zemí a regionů, v podstatě může se věnovat dneska už plně vývojové práci, ale nejenom vývojové práci,
on dává dohromady kolektiv. Víte, že má dneska už víc než 1000 inženýrů. Není to jednoduché jenom vychovat 1000 inženýrů. Vím, že tam měla zhruba 30% v úvozovkách neúspěch, protože zhruba 30% těch inženýrů prostě odcházelo, buď to protože nebyli schopni pochopit, nebo že nebyli schopni natolik pracovat tak, jak si panovnický představuje, tak dále. Takže to všechno vlastně prošlo rukama panovnického, to všechno je škola pana Anatolia Junického, těch řekně, 1300 investorů, pardon, inženýrů, kteří mu prošli rukama. Takže tady ještě bych chtěl upozornit na jeden jeho citát. Jsme již blízko k realizaci Skyway po celém světě. Máme již mnoho objednávek, které se zpracovávají. Takže to je potřeba opravdu zavnímat. Je to tady ten text, je to přímo z jeho úst. Je to přesně o tom, že víte, že první projekt, který se staví ve Spojených arabských emirátech, konkrétně v Šarže, jsme se dozvěděli spoločným zpožděním, stejně tak se budeme dozvídat o dalších projektech. Víte, že už několikrát se pan Junický vyjádřil v tom smyslu, že už některé projekty se zpracovávají, takže všechno se dozvíme, řekněme, s nějakým zpožděním a dozvíme se to, až když to bude opravdu jasné, jisté a konkurencí neotřesitelné. No, tady to je krásné vyjádření. Samotný příběh mého života říká, že je třeba vždy jít dopředu. Je jedno, jestli ti rozumějí nebo nerozumějí, jestli ti pomáhají nebo naopak překážejí. Někdy je lepší, když ti překážejí a nepomáhají, protože pak se můžeš rozvíjet rychleji, protože musíš překonat obtíže a problémy. Takže jenom pro tuhle větu nebo tyhle tři věty já si pana Mického velmi vážím a jeho charakterové vlastnosti jsou asi nám investorům velmi jasné a pro jeho charakterové vlastnosti já jsem poprvé zainvestoval, když prostě nebylo ještě nic na světě, bylo vše jenom v hlavě pana Anatolia Junického. Takže takhle jsem se snažil přiblížit část svého příběhu, jak já jsem do toho vstoupil. Tady vidíte ještě řekněme prognózu, nebo to, co nás čeká. Na strunných tratích v 21. století budou jezdit miliardy lidí. Nebude 1,5 milionu lidí umírat na silnicích, nebude 10 milionů zdravotně postižených ročně, jak je tomu nyní. Nezahyne za 100 let 100 milionů lidí, nebo miliarda lidí se nestane jenom v nich. Víte co, ono se to jakoby načítá těmi generacemi. Myslím si, že na mých prezentacích si možná někdo z vás pamatuje, že tam mluvím, srovnávám to s válkami za posledních 100 let, že na silnicích zemře třikrát tolik lidí než ve válkách. Takže nejsou to jen tak prázdné slova. Samozřejmě, že se to týká ještě hlavně, nebo možná hlavně ekologie. Pan Junický říká, že vznikne mnoho dalších možností pro lidstvo a pro udržitelný rozvoj, protože na Zemi budou růst zahrady, stromy, zelené rostliny, které produkují kyslík,
který dýcháme, nebudou spáleny stovky tun pohonných hmot, které otravují všechno kolem, a toto černé zlato se nebude čerpat ze země. Nebudeme brát asfalt zemědělcům. Víte, že asfalt tvoří zhruba pětinásobnou plochu území Velké Británie. No a na to všechno, nebo ještě přečtu jednu jeho větu, ne tak, jak si teď někteří myslí, že pandemie a celá civilizace brzy skončí. To není pravda, protože existuje východisko, existuje vektor, kam je třeba se směrovat, ubírat, existuje řešení, jak udržitelně rozvíjet civilizaci, a to řešení je Skyway. A je to, jak víte, jediné řešení pro planetu. A já nevím, jestli teďka dost dobře uvědomujete, tak jako já po 4 letech, kdy znám pana Anatolie Junického, zpočátku samozřejmě ne osobně, nevím, jestli si uvědomujete, že už teďka pan Anatolij Junický vstupuje do dějin a spolu my s ním, samozřejmě my, kteří stojíme po jeho boku a pomáháme mu s financováním. Nevím, jestli si uvědomujete, že za několik let už se bude opravdu mluvit o pana Anatolii Junickém ve všech zemích a s velkou úctou, protože a to jste slyšeli z mých úst taky několikrát, ale i z úst pana Anatolie Junického, to jsem prezentoval, myslím, 3 webináře zpátky, že jeho technologie, naše technologie nemá analog. Nemáme konkurenci. Není, znova opakuju po třetí, není na světě technologie, která by dokázala zachránit planetu, která by dokázala zastavit tu devastaci, která by dokázala rychle, alespoň z velké části, řekněme z 50% do 10 let, nahradit stávající dopravu. Řekněme, že naše ambice, ještě jednou to zopakuji, jsou do 10 let mít 50% trhu. Teďka nás čeká podzim, nás čeká říjen. Říjen bude velmi rozhodující. Já za chvilku se o tom ještě jednou zmíním, až budu mluvit o novinkách. Říjen je velmi rozhodující, protože očekáváme razantní vstup na dopravní trh. A nejenom očekáváme, pan Junický mluví o tom, že se připravuje další podpisy, další projekty za několik miliard dolarů. Víte, že pokud by proběhlo Expo v říjnu, tak jak mělo proběhnout, takže tam je to dokonce pětinásobek, se mělo podepisovat pětinásobek toho, co se podepíše teďka v říjnu. Ale znovu, pokud já nebudu říkat to číslo, ale jsou to miliardy dolarů. Jsou to projekty za miliardy dolarů. Takže si sami umíme představit, jaký masivní vstup to bude na dopravní trh. Co to bude pro nás, pro všechny znamenat? Co to bude znamenat pro civilizaci? A ono teďka to vypadá jako, že víte co, cílová rovinka, já říkám, nebo před bouřkou je klid. Prostě jakože se nic neděje, ale ono se děje. Pojďme se podívat na ty novinky. Ono se děje. Podívejme se společně, že druhá trať v Šarže je v podstatě připravená k napínání strun, to znamená podpěry jsou hotové, je to 2,5 kilometrová trať s nosností 55 tun pro těžkou nákladní dopravu, kontejnerovou dopravu pro ty těžké kontejnery, které sami o sobě váží necelých 5 tun. Každý z nich.
Takže to je znovu opakuju, velký úspěch a velký, nebo řekněme, úspěch jsme zaznamenali proto, že jsme zaznamenali také velký příliv investic. Teďka na konci června, července, v celém červenci, ale i srpnu a nebo ano, i bude to pokračovat i v srpnu, protože máme tu akci 1 ku 90, o té se taky potom zmíním. Předtím jsme měli akci 1 ku 100 a investice, musím říct, z mých zkušeností čtyřletých byly nebývalé. A víte, jak předtím se pomalu stavilo, v úvozovkách pomalu stavilo, no to nebylo jenom z důvodu nedostatečného financování, ale bylo to hlavně z důvodu, nebo také z důvodu toho, že se to ty firmy učily v panelickým oslovem vystřídat pět, nebo respektive až pátá betonářská firma ho uspokojila. Prostě ty dodavatele, řekněme, nemají zkušenosti s výstavou něčeho takového, jako je struná technologie. Ono to není jednoduché, když se musí vyměřovat laserem, když se musí prostě hrabat v písku hodně, hodně hluboko, až se dostanete na pevné podloží. Není to jednoduché v těch teplotách a tak dále a tak dále. Takže to je naše unikontová trať, která má být z části zprovozněna k 10. měsíci, to znamená k říjnu, právě v období, kdy se mají podepsat smlouvy, o kterých jsem mluvil, ale ty smlouvy prostě nejdou podepsat bez toho, aby to investoři viděli. Prostě je potřeba to ukázat, předvést a ono. My jsme začali, pan Lidský měl vizi, že všechno začne osobní dopravou, osobní přepravou, takže první trať, která je hotová v šarži, je osobní, ale ten enormní zájem je ku podivu, nebo ne ku podivu, to snad nechci říct ku podivu, ale je o nákladní dopravu, konkrétně kontejnerovou dopravu, takže proto je potřeba urychlit jak financování, tak výstavbu, potažmo výstavbu té těžké nákladní trati. Tak, aby jsme urychlili vstup na dopravní trh. Tady vidíte, co je nového v Ekodomě. Ekodom, jak víte, je postaven, ale tady vidíte, že už je i osazen zelení. Vidíte v těch 50-60 stupňových teplech, ono se to stihlo ještě, řekněme, na jaře, kdy ty teploty byly někde, řekněme, na 30 stupních, to byl významný moment, kdy už potom prostě by sázet nešlo, kdy už by se prostě nechytli v těch vyšších teplotách rostliny, anebo v tom období. Takže ta zeleně jak na střeše, tak na dvoře toho našeho domu. Tady vidíte ještě jeden záběr. No a je to dům, je to ekodům, vzorový ekodům, jak vidíte, je dřevěný, který bez klimatizace bude udržovat teplotu vevnitř na výši 24 stupních. No, takže to je sam o sobě velký zázrak, protože to čeká celý arabský svět, protože se to vůbec nedokáže představit nikdo z nich. No, takže to je k těm novinkám, já se ještě vrátím k těm, nebo nechám tenhle obrázek třeba, nebo k těm sloupům. To celé naše úsilí, to celé úsilí pana Anatolia Junického, těch několika desítkách let, více než 40 let, vyvíjel úsilí, aby dokázal to, co dokázal, to znamená, my máme první sadu vozidel hotovou, víte, že se vyvíjí další vozidlo, je to osobní unikont,
Máme nějaké video k tomu na stránkách, tak se můžete podívat ve vašich kabinetech. Takže vyvíjí se dál, vyvíjí se třeba jiný způsob otvírání dveří, vyvíjí se jiný způsob operování podvozku a tak dále. Ten vývoj se nezastavuje. Přes 1000 inženýrů prostě pracuje, ale pracují hlavně na projektování tratí, o kterých jsem mluvil, adresních projektů, o kterých jsem mluvil, a samozřejmě se připravuje celá ta kapacita, projektantská kapacita i na projekty, které se budou podepisovat v říjnu. Takže tolik k novinkám. Myslím si, že to jsou velmi zásadní novinky nebo věci, které je potřeba zavnímat. Já nevím, jestli si pamatujete, jak to staveniště vypadalo předtím, kde jste tam byl osobně, nebo kde si to pamatujete z různých záběrů, fotek a tak dále. Dneska to vypadá trošku jinak, nechci říct úplně jinak, ale prostě v té oblasti, aby se něco zelenalo, to je prostě doslova a do písmene nevídané. No. Takže pojďme se podívat ještě na to, jakým způsobem můžeme svoji iniciativu, svoje ambice věnovat financování projektu Skyways, financování projektu, který zachraňuje svět, který zachraňuje planetu. Víte, že tady máme balíky s diskontem 1:50 a 1:90. Já si myslím, že to je prostě nevídané, podobně jako ta zeleň v šarže. My těsně před vstupem na dopravní trh máme ještě možnost investovat a znova opakuju investovat, ne splácet, protože tohle to není balíček s klasickými splátkami, kde když nepokračujete s další splátkou, tak vám ten balíček spadne, ale tohle to jsou jednotlivé investice. To znamená, první měsíc investujeme s diskontem 1:24 a pokud skončíme, tak nám zůstane ta investice s tímhle diskontem. Další, například osmý měsíc investujeme s diskontem 1:35 ve stejném režimu. To znamená, pokud nemáme na další splátky, tak nám zůstávají všechny investice s diskontem 1:35 a tak dále. My se dostáváme na diskont 1:60, 70 a 1:90, pokud doplatíme 12 splátek, tak nám zůstává diskont 1:90. Samozřejmě, že to všechno můžeme zaplatit najednou, jednorázově, většinou to taky investoři dělají, řekněme 60%, a vedle toho se ještě rozplatí balíčky, protože, jak jsem říkal, je to zajímavé. I kdyby zůstali na diskontu 1:24, tak je to velmi zajímavé, protože riziko, jak víte, jak se vyjádřil nedávno pan Vladimír Maslov, riziko investování do technologie, do strunné technologie je menší, než když vyjedeme osobním autem na dálnici. S čímž já naprosto souhlasím a plně to podtrhuji. Víte, že jsme se stali součástí programu OSN. Víte, že pan Vinský dostal několik grantů z OSN. Víte, že nám fandí osobnosti jako Steve Segal nebo excelence Dalai Lama a podobně. Prostě víte, že už existují adresní projekty. Víte, že stavíme šarže, že v Abu Dhabi stavíme vysokorychlostní trať. Víte, že jsme ve 14. etapě. Nechci tady teďka všechno opakovat, shrnovat. Je toho hodně.
máme tady hodně důkazů, které hovoří pro to, že, nebo za to, že jsme jediná dopravní technologie, která má šanci zachránit naši planetu. Vaše investice jsou vedovány v databázi ISIN, tohle je certifikát, kde máte jasně napsané, že každý váš podíl má hodnotu 1 dolar. Tady bych jenom poukázal na některé firmy, jako je Google, Apple, Alibaba, Microsoft. Víte co, hodně se investoři, nebo i mý kolegové, se brání některým prognózám. Jo, nemůžeme vědět, samozřejmě nikdo z nás neví, jak to bude, ale já jenom chci vždycky apelovat na to, že prostě v historii takové firmy dokázaly několikanásobně zhodnotit akcie svým investorům. Tady třeba Google zhodnocoval akcie svým akcionářům tempem 5000% měsíčně. Tady Alibaba dokonce 1 782 % měsíčně. To jsou ale firmy, které nestupí na dopravní trh. Já bych tady chtěl říct, že dopravní trh, znova opakuji, je ten největší biznis na planetě. Tady ještě další firmy. Takže dopravní trh, největší biznis na planetě. A pokud bychom si měli vzpomínat na to, co jsem říkal před chvilkou, nebo na ambice, o kterých mluví pan Anatolij Mický, že do 10 let budeme mít 50% trhu, tak to se nedá srovnat s žádnou tou firmou, kterou jsem před chvilkou ukazoval. Tady mám takovou upoutávku na vývoj firmy Tesla Motors. Víte, že Tesla Motors vyrábí elektromobily. Myslím, že tři typy. Dva nebo tři typy. Teď nevím, jestli se tam třetí dařilo už dostat na trh. Ale to je jedno. V každém případě firma Tesla Motors zhodnotila investice svým akcionářům ale 50-násobně. 50krát, 50-násobně. Takže, ale musím říct, že elektromobilita není řešení pro planetu. Elektromobil nemá budoucnost. Elektromobil má 2,4krát horší ekologickou stopu než auto se spalovacím motorem. Víte, že elektromobil musí čerpat energii ze sítě a tu síť zásobují převážně tepelné elektrárny z více jak 50%. Další velký podíl na výrobě elektřiny mají jaderné elektrárny. Tam samozřejmě ta ekologie je taková, jaká je, tam prostě jaderný odpad, tam jsou havárie a tak dále. S tím jaderným odpadem prostě nejde někam zmizet. Ten se tady hromadí a kupí. Pak tam jsou v těch elektromobilových baterie, které nejsou recyklovatelné a tak dále, které taky budou zamořovat nebo zamořují naši planetu. Prostě nemá elektromobil, a budu mluvit konkrétně elektromobil, Tesla Motors nemá budoucnost, a přesto jeho akcie jdou takhle nahoru. Tady jenom za zmínku stojí ještě firma Amazon, ta zhodnotila svým akcionářům za 10 let 1568-násobně svým akcionářům jejich hodnotu jejich akcí. No a už se pojďme podívat na naše investiční balíčky. My máme teda, jak jsem říkal, ty nejlepší investiční balíčky dneska s diskontem 1:90. A pokud bychom začali od toho nejmenšího balíčku, tak tady je za 6 000 korun zhruba, je to 250 amerických dolarů, s diskontem 1:23 balíček, téměř pro každého,
dá se to udělat na splátky za 600 měsíčně. Takže opravdu každý si může zainvestovat do technologie. No a pak už tady máme balíčky s diskontem 1:50, to už jsou ty balíčky Step Up. Já samozřejmě ty další a další balíčky tady nebudu vyjmenovávat. Zůstaneme jenom u těch balíčků Step Up. Tady třeba nejprodávanější sestava balíčků je zhruba za 144 tisíc korun, to znamená 500 dolarů měsíčně, anebo 1200 dolarů jednorázově. Říkám to dobře. Takže pokud bychom použili kurz 1:24, tak je to 144 tisíc korun za 144 tisíc korun s diskontem 1:90 nakoupíte majetek společnosti v hodnotě téměř 13 milionů korun. V nominální hodnotě téměř 13 milionů korun. Takže tady je potřeba opravdu si uvědomit, jakou tady každý z nás má možnost, nebo jak můžeme změnit život lidem, které do toho pozveme. Jakým způsobem, samozřejmě záleží na tom, jakým způsobem to vysvětlíme. A já bych tady doporučil nic moc nevysvětlovat, ale pozvat je na webinář, pozvat je na veřejnou prezentaci, a pozvat je někam, aby si promluvili s někým velmi zkušeným, protože většinou ty lidi prostě na tohle tak jako úplně neslyší, na takové diskonty, na takové výhody obrovské, protože to nedokážou představit. Takže je opravdu potřeba se k tomu jakoby postavit s rozvahou. Na druhé straně musím říct jednu zásadní věc. Ono by se to ale říct mělo. No a ještě se vrátím, aby jsme se mohli soustředit na to, co chci říct. Tyhle věci by se říkat měly, protože a měly by se správně vysvětlovat, protože víte co, když já mám životní zkušenost a mám to několikrát potvrzeno ještě od různých dalších lidí, že když děláte v životě dobro, když rozdáváte dobro kolem sebe, tak ta odměna vás nemine. Jednou mi teďka úplně nedávno v Praze na prezentaci řekla jedna paní, když to, co dáváte jako dobro, tak vám 12krát vesmír vrátí zpátky. No ale když děláte dobro pro celou planetu, tak vám to nevrátí 12krát, ale tady v tom našem případě třeba 90krát. Takže je potřeba se tady takhle prostě zavnímat a uvědomit. Je to dokonce tak, že my tady můžeme se podívat, my to tady uvidíme, jaké dobro děláme a jak a co se nám za to bude vracet. Takže je opravdu potřeba se o tom naučit mluvit a naučit se to sdělovat, nebát se toho. A kdybychom naše investice, to, co my investujeme do Skyway, měli srovnat s tím, jak se vyvíjela Tesla Motors, tak jak jsem ji před chvilkou představil, se svým elektromobilem, s tím 50 násobkem za 10 let, tak se můžeme podívat, co bychom měli třeba s tímhle balíčkem za 140 tisíc za 10 let. Za 140 tisíc, za investici 144 tisíc se můžeme dostat za 10 let, znovu a pokud se můžeme dostat za 10 let na hodnotu 656 milionů. 656 milionů korun. Ale já znova upozorňuji a znovu opakuji, že Tesla Motors je firma, která nemá budoucnost. Na rozdíl od technologie Skyway, na rozdíl od strunné technologie, která má nekonečnou budoucnost, protože nekončí to jenom doprava na nekonečnou budoucnost. Protože
zanedlouho budeme zaměstnávat statisíce lidí, statisíce pracovníků, kteří budou budovat různé adresní projekty. Ale potom přijdou další projekty, jako je třeba vákuové sklo a tak dále, ale i vesmírný systém, vesmírný program. To všechno jsou věci, které nás čekají. Aha, a tohle to, co tady vidíte, ty čísla, to je jenom závdavek k tomu. Pan Minický vlastně tuhle technologii přivedl na svět. Po tom všem, co si s tím prožil, tak jak jsme to prezentovali na začátku dnešního webináře a v tom minulém webináři, určitě si ho puste, tak přes to všechno, co prožil, tak on to samozřejmě dokončí, tu technologii, a tou technologií on si vydělá na vesmírný program. Víte, že má více jak 50% akcí, jeho akcie jsou bez nároku na dividendy, ale on tím zaplatí, nebo bude z velké části platit vesmírný program, který v podstatě naši planetu zbaví i těch zbylých emisí, z těch průmyslových emisí. No, teď jsem trošku odbočil, se podívám na hodinky, už nám to utíká ten čas, ale pojďme se ještě podívat, pojďme ještě dokončit. Takže znova, pokud by se naše investice vyvíjely jenom jako investice, které investují do Tesly, tak pokud by se podívali na dividendy, tak za 10 let tam máme dividendu, roční dividendu 19 milionů. To je 1,6 milionů měsíčně. No a to už stojí za to přemýšlet o tom, jestli 144 tisíc dát do třeba penzijního spoření, penzijního připojištění, penzijního spoření dneska, anebo sem. Co myslíte? A hlavně, tak my už tam řadu z nás tam investice máme a máme jich tam hodně a investuju s manželkou, prostě není měsíc, co bychom neinvestovali. V každý měsíc investujeme několikrát, ale je potřeba do toho pozvat prostě další investory, je potřeba do toho pozvat další investory, další lidi, další potenciální investory. Víte se, jestli na světě, řekněme, 5-10% lidí, kteří se nemusí živit prací, kteří žijí ze svých vlastních investic, tak a jestli nás je dneska, řekněme 400 tisíc investorů, tak jaké to je procento vůči 7 miliardám lidí na planetě? Ono už nás o moc víc nebude, ale kdyby nás ještě 100 tisíc přibylo, 100 tisíc investorů. My dofinancujeme to, co je potřeba dofinancovat, víte, že to je předposlední akce, kterou je potřeba financovat z vlastních zdrojů. Ta poslední akce bude v Abu Dhabi 25-kilometrová vysokorychlostní trať. Ale tam už může dojít k samofinancování, to znamená, že už přijdou finance z prvních adresních projektů, zisky z prvních adresních projektů, zálohy a tak dále. Takže v podstatě se jedná o poslední období, kdy je možné investovat a kdy je možné do toho pozvat další investory, kteří se tak jako my zařadí mezi to malé procento lidí na planetě a kteří potom, my všichni budeme moct říct, ale my máme ty dividendy, protože jsme pomáhali zachránit planetu. Přinést planetě prostě tu záchranu nebo to ozdravení. Já bych se v tomhle okamžiku s vámi rozloučil. Přeju vám moc krásných chvil, moc hezký zbytek večera.
Zítra má být velmi hezky, velmi teplo, takže příjemný pobyt u vody, komu se vám to podaří, poštěstí. A těším se na vás na našich akcích anebo na dalším webináři. Mějte se moc hezky a dobrou noc.